Čaute lidičky, tady váš oblíbený youtuber Azo99. Dneska je pondělí, úterý, dneska budeme hrát úterý Farming Simulator. Mám tady traktora krásného, starého, vidíte, nevím, že to já nevím, to je, tady máme nové trachy, to všeho traktora se hodilo lidičky, já vím, to je dobrý. Hodíme, to se strašně stojí trochu. Líšky dneska bude sranda, proto nevycházely videa neměl inspiraci. A bol chorý. Mělo to výsej zhlédnutí. A sú lepšieho traktora. Skúsim teraz. Lepšieho traktora sú za první a za druhý je to výhodnější. A krávy určitě budeme pěstovat, máme javšen a potřebujeme a trošičku výsej a budu snažit nasetlit hlavně z peněz a potom z toho natočíme jedno video a koupíme vesíš, budeme postupovat na práci na poli. Potřebuji určitě odkoupit pozemky, měli veľa líšky. Sorry, líšky proto nový videa zradila. Zrubala mě nemoc. Teda jsem nemocný a ne tak veľmi, rozprávam dobre, dá sa. A není to tak dobre, minulý týden sa to nedalo. A tento týden to půjde, budu vědět rozprávat dobre. Tepaš lidíčky, prepáste lidíčky, lákáky. Málo mi bude rozumět, jsem chorý a dajte odběr, like a toto video dostane technicky zhlédnutí, já budu rád, já budu rád, potom můžeme dát auto z festival, kamákové můžeme si zajezdit, pozvat kamaráda. On mi naposlí různé triky a já to potom můžu stříhat. Komerční oblíkej. Odhalený nejsem. Já vím. Mohl být odhalený. A já nejsem být odhalený. Já budu odhalený potom. Dosáhnu výsej odběratelů. Slibuju a odhalím. A vy odpadnete. Nasadíme tady jačen. Bude to sranda a mám určitě ani koupit lepší. A víš se, já se tady chci ráno lepšího kombajne toho traktora, to jsou lepší. Potom teď budu vycházet častější, potom na vyšlo dvě díly samotné, proto já to nevypadal, proto byl chorý. Proto ja som ich nedával. A teraz som akorát, dá sa to, ale je to taká zváva. Nemôžu slyšiť a tak, chápete? A teraz vyjde jedne toto video a možno na zajtra vydám ďalšie video. Bude záležet, jak sa mi bude chcet. Jak vám sa to bude líbit. Ja prosím ďalšie díly Farming Simulator. Určite neprosím z oného, z Minecraft můžu natočit video a uvidím, jiné video můžu natočit také, tam vůbec nebudu zprávat a bude, že vyšlo to bude na Minecraft, Roblox, já nevím, co mě napadne, co vám se bude líbit. Jsou takovou hru vybrat, kde nemusím hovorit. Možná nebudu mít čas, budu mít čas, a jsem doma, víte.
otravuje vás té hra a tak víš, to je horší než té hry. Dobre, nasadím sa dole, dajte odběr.